Ahoj děti, dnes budeme pokračovat na straně 25 nadepsané B9 třetím cvičením. Otevírám, no už po podobné vlastně stejné zadání, čteme všichni. Použij do spočítej a napiš. A pozor, tak jak mohu Použít dopočítadlo k příkladu, ke kterému číslu přidám čtyřku, abych dostal výsledek 8. Pojďme se na to podívat, takže ještě jednou, ke kterému neznámému číslu já přičtu čtyřku, abych dostal osmičku. No, aby se mi to dobře dělalo na dopočítadle, protože tady nevím, jak velkou mezeru mám na začátku nechat, tak použij ten fígl, s dominovou kartou, že když mám stejnou dominovou kartu, tak ten výsledek se samozřejmě nemění, ale já ji můžu otočit. No a tohle to už názorním velice jednoduše. 4. A kolik chybí do 8? 4. Takže je úplně jedno, jestli je to tak, a nebo ke kterému číslu přidám čtyřku, abych dostal osmičku. Vidíte, že tu čtyřku sem dám taky. No, a tady vidím, že ze zadu můžu použít odčítání. Osm minus 4 rovná se 4, a to je to, co já hledám. Tak vrátíme se sem. No, a ke kterému číslu přidám čtyřku, abych dostal osmičku. Pomohu si tím odčítáním. 8 minus 4 rovná se, už jsem to říkal před chvíli, 4. Tak, jedeme dál. Ke kterému číslu přidám jedničku, abych dostal výsledek 10? Hnedka odzadu, od, pomohu si. 10 minus 1 rovná se, jednoduchý, 9. Ke kterému číslu přidám 9, abych dostal 9? 9 minus 9 rovná se 0. Tak. Dal jsem vám takovou pomůcku, vlastně dvě. Dopočítatlo a odzadu odčítat. A teď už je na vás, co použijete. Přerušte video a počítejte, a potom si porovnáme svá řešení. Tak, ke kterému číslu jste přidali čtyřku? A byl výsledek 14? 14 minus 4 rovná se. 10, k desítce. Ke kterému číslu přidáte jedničku, abyste dostali výsledek? 11, 11 minus 1 rovná se a se 10. 10 plus 1 rovná se 11. Ke kterému číslu přidáte 2, abyste dostali 13? 13 minus 2 rovná se 11. Tak, jak jste si pomohli tady? Výsledek. Uhum. Jak jste si pomohli tady? Slyším. Jak jste si pomohli tady? No tohle je jednoduché. 12 minus 0 rovná se 12. Tak stejně tak tady. Jak? Jaký příklad vám pomohl tady? Uhum. 15 bez 2 rovná se 13. A co vám pomohlo tady? 13 minus 1 rovná se 12. Pro jistotu. Jo, svítíme zeleně, takže jste pochopili, jak můžete tyto příklady počítat. To jsem rád a určitě ještě v učebnici najdeme další cvičení, kde si to budete moci prověřit.